Čiže keď príde ten nápad, tak sem šprinty, hej? Tak sem, tady to lepí, áno. To udialo všechno. My už sme roztancované. My už stresneme rovno do první rady. Na čom teraz robíš? Teďko budeme nový muzikál dělat o Valdovi Matuškovi. Pak chci napsat svůj vlastní muzikál, ještě jeden, a to je Troja. Připravu si tady ten koncert. To je krásná ukážka toho, že šťastie pre je pripraveným. No, že to musíš. Tá pripravenosť a tá drina, čo sa dáva pred tým, že potom všetci vidia už na tom hľadisku, ako to ide ľahko a to, že dane z hora, áno, ale čo je za tým driny? Tak ja vám ukážu takový speciálny program. Ja si seřadím všechny ty písničky, jak budou za sebou. Takže já vím, jak bude dlouhý ten koncert, jak budou vypadat ty mezi tím, všechny ty proluky, ty pauzy. Podívej se, čím já začínám o tu arenu. A já půjdu ze zhora po schode a budu vítat lidi. Při Barry Whiteovi, jo? Dámy a pánové, vítejte na koncertě Michala Davida 60. Dobré. Leo Šmarek. Vítejte pana Michala Davida. Ještě také to musím upravit. No a pak jedeš po písničkách, že? Budou veky openingu. No, nebudu vám hrát, co tam všechno bude, to bych vám prozradil moc. Tak. No, tak takhle vidíš, jak je připraven ten koncert vlastně a tady vidíš, kdy končí, takže podívej se na ten čas. 2.38, jo? Takže má zhruba. A když máš takto, že 2.38 naozaj to tak je, alebo plus? No ne, plus, tam jsou nějaké povídání, máš tam určitě nějaký, tam budou třeba ještě nějaké potlesky delší a tak dále, takže zhruba 3 hodiny. Tak to je teda slušný výkon. To teda, no. Trojhodinový zápas. Hej, udýchať, uspievať. A hlavne udržať, teda nie udržať pozornosť ľudí, ale dať im tú energiu. Lebo ja pracujem ako herečka. No. A ja tam mám akože kopec času na to, keď hrám nejaký dialog, monolog, aby som si tých ľudí nejakým spôsobom vtiahla. Ale vtesnať to do 2,5 minúty alebo do 3 minút, ktoré má pieseň a do toho rytmu a prosto to nezastaví. Tam musíš ísť. Tam sa nedá, tam nemôžeš sa pomýliť. Tyhle hosty. Ale nie. Ale nie. Neprezraďme, či budú na plakátoch? No, sú tam. Jako doufám, že je pustí. Wow. Village people. No way. Kou směs tam budou dělat. Takže on... Tam už je happening, že jo? No a to pak, už je mejdan, jak se patří. No a pak já končím megamixem takovým jako... No. A tímhle to bude končit, kdyby budeme mít kraničku. No a bude tam vlastně dále jako do podkresu, bude tady dále ještě Earth and Fire. Takže už skoro víte, jak bude ten koncert. My už jsme roztancované. My už stresníme rovno do první rady. Se jdeme. Wow, tak kdy bude tento koncert? No uvidíme, doufáme, že bude v září 29.30, že to povolej. Zatím ještě není povolený nad 10 000 lidí, ještě vůbec ani ne, nad 1000. Zatím do 1000 smíme. Pro kolko jsi nejvíc hrál?
No, nevím, asi ty O2 aréně pro těch 18 tisíc, co jsem měl 20 a asi na Spartakiádě, když tam bylo 140 tisíc lidí, to bylo asi nejvíc, ale to bylo rok 85, to už se nepovede nikdy. Wow! No? Tak tady já pracuji a tady já vlastně vytvářím ty svoje věci, které potom posloucháte doma. A žasneme a blbneme a spievame a tešíme sa zo života a pláčeme, lebo mňa to aj zaujíma. No, sú tam i smutné písničky, no, to patrí k životu. A ty... makáme. Áno, a makáme. A beháme. A hrajeme tenis. Áno. A motivujeme sa tým. A veľmi pekne ďakujeme za toto privilegium. Není vôbec zač, som rád, že ste si udiali cestu sem k nám do Prahy. A... Ďakujeme krásne, bol to úžasný zážitok pre obe nás. No a my budeme v kontaktu, takže když se potvrdí a utvoří, no tak dostanete vstupenky. Oh. Oh. Děkujeme velmi pěkně. Yes.